Dámy a pánové, vítejte u hodně, po hodně dlouhé době u dalšího dílu našeho Let's Play série na hru Hidden and Dangerous 2. A jsme tady zase zpátky s naším týmem, který se skládá ze tří mužů, protože ostatní zavřvali. A no, ostatní jsme byli čtyři, myslím. No a pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Budu muset jít na tom starém notebooku, protože savey prostě přesunout nejdou. Musel bych to celý odehrát, což se mi úplně nechce. A musím nutce natáčet jiným programem, takže to bude jenom v 720p i s vyrenderováním, protože tenhle notebook neuměl renderovat do Full HDčka, ale snad to nějak extra nevadí. Naše úkoly zní, já se musím trošku, ty vole, šmar. Jo, tap. Najděte, splněno, ochraňte mechanika, to nevím, jak kurva udělám, ale najděte vysílačku, kontaktujte velitelství. To můžeme udělat rovnou, ne? To by mělo jít tady. Jednotka SAS, obsadili jsme oázu Abn Sin Oan. Ježiši, to tak chybělo. Dobrá práce. OK. Mě to tak strašně chybělo, ty vole, tahle ta. No jo, no. No, OK. Uložit a pokračovat. Jo, yes, můžu si doplnit vojáčka. Nice! No tak to je super. Co tu máme? Já bych vzal to od Michaela Douglasa, počkat, co tu máme. Vytrvalost, síla, zdraví. Teda zdraví, já chci první pomoc. Úplně na hovno, to tak tebe neberu. Máme toho Čech. Jo, Jan Krakotochvíl, si necháme toho Čecha. A co tu máme? Já se vám hned. No, tak to uděláme rovnou. Chtěl bych vám poděkovat za vaši velkou podporu celé série Max, Mad Max, Fear a všechny série, které byly, a už slibuju, že už se do Hidden Dangerous spustím, protože se mi fakt do toho nutili všichni, nejenom jeden člověk, ale opravdu jako kdy bude další Hidden Dangerous, bude mě to bavilo. Ne, jak to za někoho může bavit, ale alright. Tak jo, takže bude zase nějak vycházet nějak, pokusím se, pokud notebook nějak se nerozpadne cestou. Ale snad ne, no. Jako s tím a tím notebookem, jako jsem začínal, chtěl bych s ním dojet ještě tuhle sérii a pak pojedeme už jenom tam ty hry. Dobře, co tu máme? Nějakého toho mul... Nevím koho, vole. Střelba, dobře, vytrvalo síla, nic moc. Zdraví, OK, páčení, nice. První pomoc. První pomoc máš dobrou ty, kratochvíl ani ne. První pomoc na hovno. No tak vezmeme někoho, kdo má dobrou střelbu. Tak vemem tebe. Ty jsi tu ještě nebyl, chlape, že jo? Tak jo! Automatický běh a... Co přidat? Jo, takhle. Pokračovat. Velení je seznámeno s tím, že Banhýra je vaše. Bohužel se nedá s jistotou tvrdit, že nadlouho. Rádiové vysílání naznačuje, že z jeho západu k oáze míří další německé posily. Nemůžeme vyloučit ani aktivitu v ostatních směrech. Zcela jistě víme, že se nejedná jen o pěší jednotky. Na cestě je i těžká technika seskupující se pro posílení nové páté divize. Super. Jelikož jste tímto německým krokem odříznutí od spojeneckých vojsk, obrana oázy bude záviset zcela na vaš. Máte pouze možnost zažádat o schoz, vybavení a malé posily. I tak bude tato noční mise tvrdým oříškem, neboť nepřítel přichází v přesile. Nedá se předpokládat, jak se Němci rozhodnou zaútočit, ani jak dlouho bude obrana Banhýry trvat, takže zůstávejte ve střehu. Navíc je nutné chránit opravené vozidlo, se kterým budete po dokončení mise pokračovat dále na Dybern. Pokud o něj přijdete, bude tu stále ještě možnost získat další od některé z přicházejících posil. Musíte zvrátit poměr sil především strategií a taktikou, proto využijte všechny přirozené výhody, které vám toto místo nabízí. Hovořím především o kořistných těžkých kulometech na hradbách. Zabezpečených přístupových cestách do oázy. A taktickém umístění ostřelovače. Okay. Pro úplnost ještě malá rekapitulace. Zde jsou vaše cíle. Ubránit oázu před německými vojáky. A ochránit opravené vozidlo nebo získat jiné. Hodně zdaru. Hodně štěstí a Bůh s vámi. Zdaru do prdele, jsem čekal, že tak nech. No nic, no jestli on říká jako, že to bude oříšek, tak to bude opravdu oříšek. Píči, ale jsme čtyři, já jsem si možná zapomněl doplnit munici, tak jsme úplně v hajzlu. A dobrý, ježišmarja. Počkej, co? Jaký doporučený výběr, vole. Okay.
Můžu, no dobře. Tohle to teda nečtem, já už ani nevím, jestli jsem tohle to četl normálně, tyjo. To je docela, ale, tyjo, teď jak tu měsíce jsem to naposledy spustil, a co bude divnej, tyjo. A navíc musím si vzpomenout, jak se všechno přepíná ty zbraně, že to není na žádných číslech, ani na kolečku a... Sprint se mění kolečkem a zbraně se mění čárkou a tečkou a vojáci se přepínají s číslama, no tak to bude. Oh yes, tyhle, co tu máme? Tak, co máš, chlape? Oh, pardon. Slyšel jsem, že máte nějaké problémy. My ne, Němci budou mít. V noci čekáme návštěvu, buďte připraven. OK. Tak. Co máš u sebe, chlape? Co to je? Jo, to je obyčejná... No tak ty jdeš dolů, chlapče, protože ty nebudeš na žádných hradbách ani sračkách. A je poslal někoho, kdo má oscilovačku do píči, jestli vždycky mi, že nikdo nemá oscilovačku. Co ty? Co dvojka? Co máš? Ty máš to samý, ty vole? Děláš si prdel ze mě? Já potřebuju, ty vole... Ty vole, má něco podobného, kurva. Jo, jo, ale ještě fakt nejsme. Co máš ty zase? Ty máš Thompsona. A... O, to by mohla být sniperka. Pičo. Tak. Yes, no tak ty jdeš, chlapče, nahoru. To je jasná věc, vole, počkej, tam nikdo není, že jo, dobře. Tady jdeš nahoru, protože ty budeš snipřit, vole, za tebe budu hrát, podle mě, jako bych měl. Protože jako, já nevím, jestli ty, jestli jsou chytrý ty jednotky, nebo budou dělat píčoviny, když je takhle rozestavím, ale jako snad budou chytrý, no. Jak tady tu misi jsem už asi ani, myslím, ani nehrál, takže. Je, ten až to vyleze zase. Ty jo, fakt, ale to je doba, co jsem tohle hrál. To je fakt jako doba. To už jako... 3 měsíce, no. Tady jen pan Kratochvíl bude jedinej na dobrém místě. Tak ale odkud ty smrdi přijedou, to by mě zajímalo. Co? No jo, ale... Tak já půjdu sem. No i když těžko říct, no já za něj budu hrát, tak já tady, no ty tady zůstaň prostě. Tak, co ty máš? Ty máš, jo, ty máš tyhle sračky. Ty si stoupneš, tebe ještě necháme. Co máš ty? Jo, ty jsi tenhle vůl, ty vole. No tak, mohli bychom to vozidlo třeba odvíst i nám, že jo? Aby nám ho nezničili, že jo, jak máme ubránit. Dej to sem. A on to nenechá odjet do píči. Nic, no. Tak počkej chlap, aha, my potřebujeme vlastně, máme tohle, no tak to je jedno. Jsem se zase pěkně strapnil, no. Tak chlapče, ty máš nějaký hovna, ty máš nějakou infieldku, tak půjdeš za ten těžký kulomet, protože... No protože za něj prostě půjdeš, se neptej, tak. Hlavně neslítni. Do prdele, ale je tu někde ten těžký kulomet, že jo? Já jsem tohle misi nehrál. Píča, musím to zase obcházet. No, to bude dneska zase velice záživný part. Ale jako jsem rád, že jsem se konečně k tomu dostal, protože ono to bylo složitý. Já jsem prostě se. Já jsem teďka točil na tom novém notebooku. Proč tam jdu, když ten chlápek tam je u toho? Ne, no jo, fakt jo. Co máš? Ty máš M1 garantku, no tak ty si lehnej za to. Yes. Tak. Za tebe budu teda. Ne, tebe postavím někam do píči. Ne, hovno. Ty budeš tady kontaktuješ velitelství potom, co je ten první. Jseš ty dvojka, ty jsi na těch hradbách, trojka je Kratochvíl, to budeme hrát, čtvrka je tenhle kreten, takže potřebujeme umístit někam dvojku ještě. To mi řekni ale kam? Tak já nevím, jak já ho mrdnu třeba na druhý kulomet, že jo, to nějaký není špatný nápad. Jenom bych potřeboval, kde ty tady by mohly být, že jo. Kaš? Aha, já nemám žádný dalekohled do píči. Ty seš mamrt, fakt? Pak je nějaký turek, vole. To nevyle, jo, dobrý. Vylez to!
To je banda kriplů zase. Tadyhle hovno. Hovníval. Jo, tady, jo, mám to. Jo, budu připraven, nebojte. Za chvíli kontaktuju všechny ty zasraný velitelství, obtlouslý zmrdy, který tam sedí za stolem a čeká, až to tady celou tu práci odbydem my. Tak, ty jsi sniper, ty tady seš, ty jsi kontaktoval velitelství a čtyřka taky zalezla, OK. Tak jo, jenom bych ještě chtěl doktora. Jsem lékař, mým posláním je zachraňovat životy. Prozatím se k vám připojím, doufám, že mne nebudete potřebovat. Počkej, děláš si prdel? Kámo. Počkej, děláš si prdel. Já si ji nemůžu vzít tu píči. Počkej, děláš si prdel? No tak tohle bude teprve sranda. Počkej, ale... Ježiš, já nemám... No to ne, vole, počkej, vyhoď nějaký hovna. Co to je? Karabina, nepotřebujem, vole. Počkej. Vem to. Vem to. Proč to nemůžu vzít do píči, deserte mě. Co to je? Dokumenty, to asi je důležitý. Ty vole, děláš si prdel. Mina. Kámo, já můžu... Počkej. Ty jsi vocas, fakt, ale... Ty vypíčenče, ne! To je vůl. On nedokáže ani... Tam to tak já zkusím. Serem na to, tak jeden budeme... Ne, to fakt ne. Jeden budeme mít. Doktore, pojď s náma. Ošetři mě, první pomoc. Inventář. Wow, počkej, ty máš, to si vezmu. Zabavuje se. Přijde bych mohl, ale bych... Ty vole, já to tam všem, hej. Je to tam všem takhle. Přijde tohle blbečka. Švihneme sem. Vidím je! Počkej, to už si až prdel, já jsem to ještě... Nepřítel zabit! Zasáhnul jsem ho! No jo, ale já ještě... To ještě nemám všechno hotový do píči. No dobře, nebudem zdržovat. Pojď aktivovat, teda aktivovat. Pojď tam dát to velitelství, vole, hlavně ať to máme. Pojď. Doktore, pojď s náma, nepůjdeš, jak si vylíš. Prdel, chcípni tu ty blbečku. Jednotka SAS, jsme připraveni přivítat konvoj. Do píči! No dobře, no. Já budu stejně hrát za všechny prakticky. Já se bojím. Počkejte, já si musím to savenout, protože jsem to tady tak pěkně odehrál, že to bude chtít. Cože, odkaď? To je zlu. Karto chvílku. Ty vole, já mám dobrý, že mám jednoho snajpera. Pak mám blbečka tamhle. Do píči, odkaď! Děláš si prdel? Já bych jim to chtěl mrdnout do prdele, ale problém je, že tenhle, já vidím, že v jejich barvách oni sem najedou a on jim to tam nestřelí, on si vezme nějaký ten samopal, bude dělat píčoviny. Hoši? Kurva, ale já vůbec nevidím, jo tady, oh shit. Počkej, tak to on. Oh, no. Kde je ten vchod? Oni ho... Do prdele, já jsem myslel, že jim to tam prdnu, ale... Tamhle jsou!
Je ten tank. Já vůbec se v tom nevyznám. Tam mrdá nějaký. Ježišmarja, ty votasy, no. Nepřítel! Ano. Nepřítel zabit! Jeden? To je jeden, kterýho jsem zatím zabil, vole. Jako myslím zkrátka chvíli, jak jsem tady odpál to auto jedno, ale... Přijde to? Ne, to je mrtvý. To mi řekni kde. Jenom doufám, hoši, že to je neomezeně munice. Nepřítel spacen! Ale kde? Tohle je tak nepřehledná mise. Vy kaňouři! Kde máte nepřítele? V kalhotek nebo za opasky? Vizuální kontakt! Vizuální hovno, já vůbec nevím ani kde? Hoši! Kdy tohle je zatím asi největší fail, jako co jsem točil z téhle hry. No, největší fail bude to, že zjistím, že se mi posral Mike a už. Tak to ne, hochu. Tamhle jsou! A to tvoje rameno, debilní! Aha, já tam nedostřelím, to jsme piči. Ježiš, neklekej si pořád. Počkej, kdybych mohl... Počkej, že jo, že jede tam, kam já chci, aby jel. Yes. Trefíš to, prdlíne, já nevěřím, že to trefím. Do pizdy! Tak to jdem vyměnit. To zahoď, jedem honem, bum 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 bum. Musíme rychle. Už mi chcípají lidi, to proč, že jo? Vem to. Tak. Znovu teda, znovu a důkladně. Já jsem střelil nad něj, abych měl střelit. Tady tam je těžký, tyjo, ale... Chcípá někdo, zatím vypadá, že jsou v klidu, takže... To píči! Vezmi to, ty kokoté! Je po něm. To je vocas, vymyš. Já jsem jenom prostě vzal tou čárkou posranou, já nevím, jaký to je to přepínání, ale když to nastavím, tak zase budou nadávat, bo já jsem to jednou nastavoval. To bylo úplně vypíčená píčovina, ale já jsem tam našel v tom inventáři a chtěl jsem kliknout, aby to vzal a on se to bere F-kem, vole. A já jsem klik a on na ní zamířil, pak vystřelil a já, co děláš? Jo, vocas. Tak je znovu. Ne. To je v píči, teď jsem to úplně dosral tu hru. Zahoď to. Zahoď to, no. Vole. Vlastně bohužel nejde vzít tý munice víc do píči. Strachy na hovno. Chcípá někdo? Vypadá to zatím, že... No tenhle ten docela chcípal. Streč mi čuráka do prdele a otoč! Vole, já nevím, jak to funguje do píči, já se poseru. Kokotko! Doktore, vyleč mě, prosím tě, já jdi už do prdele. Ošetřit! On tě vidí. Díky a čus. Fakt si nemůžu vzít ty munice víc. Ono tohle je pěkně na hovno. No, nemůžu. Ještě máme toho zasraného doktora, ty vole, já bych teda se zdechnul. Ty vole, tak tohle to je... Ještě jednou, vole. Fuck my fucking life! Já se z toho posedu! Ty vole, já tady, ty tady zdechni, vole, mě nezajímáš, pičo. Krop do něj všechno, co máš. Počkej, já si prdel, že už vystřílel tu munici. 11 nábojů po kolika? Teda 11 zásobníků. Po 75, jo. Ale vypadá celkem čisto, ale podle mě ještě někdo přijde.
Ty vole, ale neříkej mi, vole, že jsem buzerán. Proč to ten kretén neumí? Vole, vyhaš všechny ty píčoviny, co tady má, jak toto je? Klíč od čeho? Vole! Klíč, zahoď. Dokumenty, zahoď, nezájem, vole. Uniformu, zahoď. Vole, jestli to nebudeš vzít, tak já tě zabiju. Ale! A minu, si můžu vzít. Ne, jo, minu si vzít můžu, vole. To je zajímavý. Tady zase vezmi ty dokumenty, vole. Šáte mi pěkně. K nic, no. Vole, já pak to si ty vole skočím z Karlovarského mostu. Kamo... Já nevím, jestli jsou vybuchli, ono to tady není vůbec vidět, ta noční mise... Co to kurva? Co si to zas udělal? On si vystřílel všechny já to mrdám. Co to tam lítá? Co to je za mamrda? Oni zabili! Kdo? To si děláš prdel, že jo? No tak chlape, ty si tady neulejvej, vole. Zkus ještě v svoje štěstí naposledy. Jdi úplně k tomu, vole, a střel mu to do prdele, já už fakt nevím. Najednou, že jo? Zahoď to, vole. A jdi, vezmi si, vole, tu svoji sračku, kterou... Svoji sračku, kterou tady máš, vole, už mě neser. Tak, a jdi, já nevím kde, vole, ale... Jo, jdeš dobře, OK, jdeš dobře. Tak tady zazval jeden vůl, tak půjdeš k tomu. On možná vystřelil všechno a pak se nechal zebilně zastřelit, ale je to blb, je to jeho chyba. Teď se nedá ani skákat, já to fakt píchám. Co to je, vole? Co to... Křesťani zasraní. Tak, vylez to a už mě neser. Ty vole, to je zas mise tohle, já doufám, že ta příští bude lepší, když nevím, co v ní bude. Nepřítel! Tévo, on to fakt vystřílel. To jsme v píči. To mi řekni jako... Dobře, on to vystřílel, nechal se zabít, jo? Děláš si prdel. Co máš? Co to je? Granát, beru. Tak neberu. Co je tohle? To si vezmu. Děkuji. Hlava, asi jak můžu vzít asi. Proč ne? Munice do koltu, jedna garantku, to si taky vezmem. Říkám, že si ji vezmem. Co je tohle? Mina. Já nevím, jak ty miny budou fungovat, asi je vyházím dvě, teda všechny. A místo toho radši vezmu teda tohle, protože... Nevím, jak to funguje, no. Dobře, jestli tenhle zatval, tak půjdeš teda někam, kde budeš aspoň trochu k užitku. Fakt, ty vole, on je úplně vypíčený. Ty kreténi, ty vole, oni vystřílí náboje a pak se tady nechají prostě jen tak zastřelit, vole, to není možný, to je fakt logika, ty vole. Ticho, oni... Dobře, tak tady máme teda tohodle blba. Vizuální kontakt. Ten má tady zasraný o tom snak, je ten je úplně k hovnu, ten může jít prostě dolů. Ten je úplně na píču. Ten může chodit v kruhu, ten se nikdy nemůže trefit. S Thompsonem, vole. Pak tu máme tohohle Magora, který teda je docela jako v píči, jako nic tu není. Pak tu máme tohohle nadšence, který má... Co ty vole, co ty máš? No, trochu docela hovno, no.
ale jak něco málo jo, takže na, s tím se dá trochu, jako na tom se dá trochu stavět. No a pak tu máme, no to je celý. Čekej, kde je Axman do hajzlu? Já jsem ne, jaký Axman, to je ten, to je ten doktor? Aha, on tady je jeden debil, no tak, ty vole, fakt, už mě mrdáte. Čekej, jak... Dobře, tak zkusíme jí... Tak ty můžeš rovnou se jí zabít. Axman, ne, já mám ale svůj ten, že jo. Jenom nevím, jak se to používá do píči. Jak se používá první pomoc? Jak se používá... Nevím. No ty vole, no tak to je zase ty vole materiál. My tady nic neuděláme, ošetřit! Ty by ses mě přesunul, chlape, ty jsi úplně na hovno. Díky, já nevím, ale... To je teda jeden blbeček. Tady je třetí, teda no, třetí blbeček. To mi řekni kurva kde? Sám si řekl, tak mi řekni. To já, proč já to točím, vole? Já jsem se k tomu neměl vracet. Jako já nevím, ale... Tak střílej, když je vidíš, aspoň ty vole, když aspoň... Ať jsi k něčemu, ty vole. Zkusíme. Počkej, moment, ty seš, co máš? Ty máš M1 garantku, jo. A ty máš, tak to nic, no, já jsem myslel, jako, že by to mohlo mít ty samý, ty seš úplně k hovnu, chlapec, ty seš zalezlej. Ježišmarja, Biohazard Joker tohle misi udělal si za 7 minut, já ji tady dělám 30 minut, ty vole, to je fakt. Můžete mi prosím vyhulit péro? Protože tohle to jako nedává smysl. Já nevím ani co, jako... On zařve tamhle jsou a nikdo nejde, vole, nikdo nestřílí, nic se neděje. Fuck! Ty máš Enfieldku, jo, co máš, co to je? Tak hovnu. Víte co, všichni nechcete se na to vysrát? Jako... Ubraňte oázu, zachraňte poškození opraveného vozidla, teda zabraňte poškození, no jasný, ale... Dobře, tak já se vydám s tím kokotem. Moc daleko se dostanu, no takhle. A uvidíme, jestli po mně někdo bude střílet, pokud jo, zkusím přežít, ale... Dobře, tak tady je čisto, ok, to je dobrý vědět. Tady je úplně v píči jako čisto. Taky ty tady zalehneš. A když někdo půjde, jako zastřelí, vole. S tebou fakt srát nechcu. Tak, druhý blbeček. Ten půjde... Ten půjde, když on je nahoře, teprve já musím slít. Bože, ty vole, proč to točím? Já jsem si mě prostě zapnul maxe, vole, ne tady tohle. Jej, no tak ono to je asi otázka času, po, za jak dlouho se k tomu zase dostanu, jako... Budu mít ty... všechny ty... znalosti zase zpět? Snad jednou jo, no. Jako jeden chlápek nám tady zařval. Můžu ty vole toho Axmana? Páto žena je do píči. Hele, já fakt nevím, ale... Tady to odbouchlo, že jo? Jo, to je na sračky. Tamhle je tank, který tam je jako, já nevím, ale... Fajn. Vůbec nemám jako, ok, takže tenhle tank nás zničil.
Já nemám tu snipe. OK, tak ty vstaň, vole. A vezmi si bazuku. Ten tvůj pičovinu, vole, zahoď. Tak. Vezmi si bazuku, teda bazuku, tu pancéřovou pět, nebo co to je. A se střel ten tank, a jestli tě zabije. Jestli tě zabije, vole, tak to loadnem, ale... no. Tak, vole, já už fakt nevím. Já doufám, že ten tank je poslední věc, která jako tady žije. Již poslední bazuka, kam. Vem to! Jseš ty trošku chytřejší a můžeš si vzít ty náboje. Jste všichni úplně vymrdaný, vole. Dobře, tak já zkusím... Dobře, co kdybych zahodil ramena? To já, samopal. Můžu si vzít tu bazuku? Teda můžu si vzít... Nejdebilnější hra století se opět osvědčila. Vole. Dobře, tak jo, takže kde je ten tank, vole? Ten je... Jo! Oni mi to tady ještě takhle ukážou! No tak to je pak jasný, ty vole, no tak to je jasný. Moment. Musíme do toho střelit tímhle. Neosvědčil. Počkej, ale je to to, co si já myslím, že to není? Kamo? Kamo? Počkej. Jako ono by to asi nemělo jako ho to zničit, ale tady je ten kulomet. Na té samé straně, kde je ten posraný tank. Proč mám s tankama vždycky největší problémy? No jo, fakt jo, on je tady na té samé... Počkej, a sejmu ho tím kulomet, to by mě zajímalo. To by mě zajímalo upřímně. Ty, on to asi nedá, co? To nemůžu zničit tím. Dobře, tak kdo žije? No jo, samozřejmě člověk, který je úplně nejvíš, ty vole. Nepřítel! Vylej si prdel, kde? Jenom ten jeden, ty vole, no, furt zve na ten samý tank. To asi ani hovno. Co to kurva? Ježiš, to musím zaschat. To je ta samá věc, co se mi stala v té... To je ta samá spíčená věc, která se mi stala v té ponorce, vole. Ježiš, jo, on je teprve... Jo, aha. Tak to třeba vylez, jo, díky. Tak. Vezmi si tuhle sračku. A ty mi zvole. Tak. A ty, jestli neslezeš... Ano! Přesně, kdyby si takhle chtěli nahoru tím stylem rychlým, tak bychom to měli mnohem rychlejší tu. Ano, zase se. Ty vole, fakt takhle to by mohl být poslední ten tank, ty vole. Jako už nevidím, co by nám v tom mohlo jako srát. Problém je, že už není bazuka, co? Píča. Pá to tak, bohužel. Vám to on fakt není. Můžeš to zahodit, ještě říkám, abys to zahodil, díky. Tak už z těchhle těch blbečků dostávám jako záchvat. No tak, tak jsme v píči. Můžeš to vzít. Och, jo. Jako já nevím, ale... Pázuje, jsme pěkně v hundě, vole. To mi řekni do píči. Bazuka. Dobře, já vyházím všechno. Vyházím vám munici, vyházím vám lékárničky a mi stejně nedáte moji vysnu... Vysněnou raketku, vole, abych s tím mohl odpálit tu poslednou sračku, která nás tady sere. Prostě ne, vole. No a munici do tom s nami dáte, vole. To je fakt dobrý, tyjo. Jako já nevím, ale...
útočí. Tak jako poslední šance je to, že tenhle debil to ustřílí. Ale já v tom nevidím vůbec žádnou naději. To nemůže zničit tímhletím, to je píčovina. Ježiš, to je píčovina. Tam ještě letí náš dobrý Robert. Hoši, vy mě ale fakt vymrdáváte prdel, jako ne, že ne. Dobře, tak... Já nevím, proč jsem to vzal. Tej vole, to je v kundě. Taková poslední věc mi chybí jenom proto, abych to mohl dodělat. Poslední zasranej tank, vole. Jedna dobrá mířená rána z bazuky by to odrovnala. To prostě ten kulomet to neustřílí, že jo? To nemá šanci. Tej vole, oni tam říkali něco. Že si můžu zavolat posily, ale vůbec nevím jak. Tčko, Zetko, ale hovno. Očko, Pčko, Lko, Kčko, Nko. A, kdo to bylo? A do píči. A do hajzlu, jak to? Jo, Pčkem, já jsem si říkal. Xko nic, Ypsilon, Cčko vlastně nic. Včkem jenom takhle měním ty sračky. No, takže tap, shiftem se lehne vlastně. No, takže to vypadá, že jsme jako opět, jako vždycky, píči. Já nemůžu ten tank zničit za kokota, to prostě nejde. Ty mám tohle omrda, který se může snažit jako ty vole, já nevím co. Ale to je prostě celý. Tady blbečka jednoho tu mám, vole, a on... Tady prostě není ani jedna munice do bazuky už, a já nevím, jak bych to jinak odrovnal. Ty miny, vole, jako jo, ale to, ten tank jako mě zničil, vole, i ze zadu, vole. Takže miny ne, jo, miny mi nepomůžou. Granáty jedině jako tam nějak mrnout, ale nevím. Munice je tady jak nasráno, ale člověk si ji nemůže ani vzít, když má úplný prd v inventáři, vole. Nemůžu. Jako... Já nevím, ale... To je v píči. To je ty vole! Proč zase prostě jedna píčovina a hned je to v kundě? No nic no, tak teda hovno. Já si teda dám čít na nějaký ty bazuky a tyhle hovna. Protože já nevím, ale... Loadnout to nejde, že jo? Loadnout to si loadnu tu poslední, že jo? Restartovat misi se mi nechce. Nebo si restartuju misi a udělám to za kamerou, no. To je jediná možnost. Jako... Kurva! No, tak asi nic, no. Tak, to bychom měli. Já si myslím, že dneska to stalo pěkně za kundu, jako vždycky. Takže dámy a pánové, toto je opravdu coming prostě, tyjo. Ale, no což, no jako s tím se nedá nic dělat, prostě. Já můžu naběhnout jak totální frája a oni zabijou, že jo. Dobře, já teda ještě zkusím střílet. Ale tohle to jako nemůžu nikdy dát. To prostě nejde, to nejde. No což, tak já myslím, dámy a pánové, že tohle by byl hezký zážitek dneska. Já za kamerou teda tu misi celou restartuju a zabiju tam každýho zasranýho jednoho zmrda. To bychom asi měli, děkuji za zhlédnutí, dámy a pánové, v popisku máte pár zajímavých odkazů. Příště budeme pokračovat už v jiný misi.
Ať už to je dotočený, vole. Já si pamatuju jednu misi, která je hodně pozdější jako hře. Nějak s tím vlakem, ale už teďka nevím, co to bylo. To se uvidí, to se uvidí. No nic, tady jsem to už ani nehrál, myslím, tuhle misi. Takže tak. Děkuji za zhlédnutí, dámy a pánové, v popisku máte pár opravdu hidden odkazů, můžete rozkliknout. Máte tam můj Instagram, kde vás cokoliv zajímavé, můžete mi napsat, pokecáme, nebo komu nevyhovuje Instagram, tak mi ještě Facebooková stránka, kde jsou různý odkazy, teda odkazy, informace o kanále a tak dále. Pak tam máte ještě odkaz na můj Steam profil, kdybyste mi chtěli zaslat nějaký dáreček v podobě hry, já vám ji natočím, anebo si mi jenom přijdete a zahrajeme spolu. A pak tam máte ještě odkaz na kanál, s kterým spolupracuji, no a to by bylo asi všechno. Děkuji za zhlédnutí, dámy a pánové, nezapomeňte jít hodně pomerančů, abyste pak dopadli, abyste si v téhle misi lépe vedli. A čus.